Tyto záběry jsou ze 14. května roku 1977. To se konala tato soutěž. I organizátory, i mladé motorkáře, které jezdili na populárních pionýrech a mopedech. Horší to měli samozřejmě jezdci na již vzpomínaných pionýrech a mopedech. Součástí tohoto závodu také jízda v terénu, jakýsi pionýr cross. No a tyto záběry jsou důkazem toho, že 14. května roku 1977 ve Veselí nad Moravou pršelo. A tady už je udílení poháru. Podařilo se nám zjistit, že vítězem, absolutním vítězem, se tenkrát stal dnes řidič Slováckého divadla v Uherské. Takže Veselské hatě 1977.